Dobrý večer, vážení přátelé, ještě jednou. Někteří jste se mě ptali, jaký mám názor na výkonnou moc a nebo na vlastně na její znění. Víte, já k tomu ještě přidám jednu okolnost. 16. prosince, to znamená za asi 2 měsíce, bude naše ústava mít 20. výročí své platnosti. A já si myslím, že bychom se měli asi začít zaobírat opravdu tím, co nám ta ústava přináší a jestli by nebylo dobré ji nějak změnit. Já si myslím, že dobré by bylo určitě změnit moc zákonodárnou. Moc zákonodárnou, pardon, to je zvuk z Facebooku. Moc zákonodárnou a to tím, že by se měl zrušit senát. To můj názor. Víte, když jsem se narodil v roce 1997, to znamená zhruba rok po založení senátu. A já si myslím, že dneska jasně vidět, že ten senát ničemu není. Já vám řeknu proč. Protože ten senát je v takovém stavu, že dneska už v podstatě on nemůže nic dělat. On dneska nemá takový ty pravomoci, jako měl předtím, jak třeba rozhodovat o prezidentovi nebo ještě jiné věci. On dneska jedinou v podstatě pravomoc on má, že on může rozhodovat o ústavní zákony. To, že tam dáve to, tak se přihlasuje dole v té sněmovně. Víte, jediné možná, co je na senátu dobré, je ten většinový volební systém těch jednomandátových obvodů. A já mám plánek změnit, protože si myslím, že nejdříve, než bychom chtěli změnit vůbec systém voleb do, tedy zrušit senát, tak nejdřív bychom měli zrušit, tak bychom nejdřív měli právě zrušit senát a potom udělat ten nový způsob voleb do poslanecké sněmovny. Ten způsob by byl takový, že bychom měli 211 jednotlivých obvodů, a to vypočítáno, aby každý znal svého poslance. Přesně tak, tak to chci. Aby každý znal svého poslance. Aby ten, aby to znal přesně tak poslance v okrese Karviná a tak, aby každý znal svého poslance na Praze 9. A tak to přesně chceme. Teda já aspoň. Myslím si, že hodně lidí to chce, takovýto způsob. Aby prostě každý znal poslance. Takže 211 obvodů, 73 bývalých okresů, které byly do roku 2000, kromě 4 zbývají, a to původně Praha město, Brdo město, Ostrava město a Plzeň město. My jsme rozdělili na jejich městské části, to znamená 57, 40, teď abych se zaspal, 41, 23 a 10. No, jsem to možná řekl blbě, já už si nespomínám prostě, jak to bylo. Ale v každém případě těch částí je 138 celkem. To znamená, že by prostě každý každého znal. Nové většiny by bylo 106, to znamená základní nadpoloviční většina, to by musela mít vláda 106 hlasů, aspoň a 126 pro ústavní činu. Co se týče výkonné moci, tak tam bych asi hlavně změnil to, že zrušit některá ministerstva. Sloučit. Takže první. Ministerstvo pro místní rozvoj by se mohlo sloučit s ministerstvem průmyslu jako ministerstvo hospodářství. Do toho by se mohlo ještě přidat ministerstvo financí a dopravy. To si myslím, že není úplně dobře. To základní ministerstvo hospodářství by tam být mohlo. Ministerstvo školství a kultury by se mohlo sloučit právě ministerstvo vzdělávání a kulturního rozvoje. Jeden ministr zahraniční věci, doprava, finance, to by jsme nechali. Životní prostředí a zemědělství, ministerstvo krajiny, ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo sociálních věcí a práce, jako ministerstvo zdraví a práce. Ještě jedna dvojce. Ano, samozřejmě, kdo ví. Ministerstvo vnitra a ministerstvo obrany, jako ministerstvo bezpečnosti. Dále si myslím, že bychom mohli přistoupit na německý model. Samozřejmě někdo je spíše proto, aby vrchním velitelem byl prezident,
ale já jsem spíše pro ten německý model, kdy v dobách míru je minister bezpečnosti a minister a vlastně v dobách války předseda vlády. Já jsem spíše proto. Další změna, pro kterou jsem, je zrušení ústavního soudu jako instituce. Já si myslím, že ústavní soud už má svá léta za sebou. Nemyslím, že by prostě nějaká forma ústavního soudu by měla být zrušena, ale myslím si, že bychom mohli přejít na francouzský model takzvané ústavní rady, kde si myslím, že by byl předseda nejvyššího soudu a 14 soudců z jednotlivých krajů, včetně Prahy samozřejmě. Umím si toto představit, že by toto byly součást ústavní rady na samozřejmě s tím, že by kraj dodal vládě, dodal prezidentovi republiky jednoho soudce, kterého si myslí, že by mohl být součástí ústavní rady a toho potom prezident jmenuje. Samozřejmě s vědomím toho daného kraje. Dále si myslím, že bychom měli přemýšlet o vrchní soudy. Pokud budou vrchní státní zastupitelství zrušena, tak si myslím, že vrchní soudy v tom nemají co dělat. Dále si myslím, že by měly vzniknout dodatky ústavy, to znamená, že by prostě zákony, které jsou spojené, třeba zákon o České národní bance, tak by se měly spojit. To znamená, že by to byl vlastně zákon, který by vysvětloval ty podrobnosti, o kterých hovoří ústava. Těch dodatků by bylo zhruba 10 nebo 15. To by byly dodatky, je tam zákon o České národní bance, zákon o jednacím řádu parlamentu, zákon o státních symbolech, o hlavním městě, o krajích, o nejvyšším kontrolním úřadu. Je toho hodně a já si myslím, že bychom to tak mohli udělat. Takže to je prostě tak ve stručnosti všechno, co si myslím o výkonu moci a vlastně o ústavních časech našeho ústavního systému. A já děkuji a přeji hezký večer.